is over here. Takže máme jít do vedlejší místnosti. Potom tady máme pomerančový krém s mandličkami, to především právě na hydrataci. A pak tady máme speciální krémy na nějaké problémy. Tady máme škána akné. Máte, víte, to se nebo když se to používalo, pokud jste měli s někým problémy nebo tak, tak jste to nařízli, ono se hodí ještě takové mléčko, dáte to do Nazdar. Tam nevrzla žádná myš nebo něco takového. Určitě, ale jsou černější. Tam bych se nepouštěla. Vídačka. Poznámila nám, ať jdem dál než do háje. Tamhle máš pojet, tím zakládají dveře. A potom ještě místní atlas. Marihuana? Je takhle tak, když se podíváme na ty nerosty, tady co máš pánové. Takže tady je to ten kamenělý kedovny. Tak si ho odpojím tohohle z toho, ale jde teda, najde to pro takové to skameněliny. Ten kedovny má soukrou. No, v lepších hotelech na recepcích si to mají vybroušené a mají desky recepční. Tohle to. Mají tam pěkná třeba umyvadla a na mídlo, takže něco štěším. Tady udělají jen přesáří, to bylo tady nějaký nějakou výkou takže to mělo to taky jistý. No a pak tady máme.
oni dají furt něco vytvářet. V tom suvenýrky jsou úplně nejlevnější, no, i mizeru. Tak vidíte s těm popsem, no, to je neuvěřitelné. Jo. Plody berberské fíky. A když máte problémy se zažíváním, tak to takhle reguluje to stolici, i když máte ten i ten problém. Opravdu to funguje, paní je tady důkazem, takže opravdu prečteny. Máme palmový aromáty. Já vůbec nevidím, co to tím. Mají i v Mercedesu. Thank you.
Tak makej bez. A z moneda tam byl jak mám bez.